stop. Nehrajte už. Romane, nehrajte. Je to strašně pomalý, unilý, uspalý, jak se to dá ještě pomenovat? Leklý, prostě všechno, co popisuje něco špatného. Nechceme trošku se bavit, ne? Předpokládám tady dneska. Když je takový vedro, tak se potřebuje ještě víc rozpařit. A jsem tančit, že? To je taky jasný. Co kdybychom stali trošku rychlejší, já si myslím, že to všem pomůže. Tak jo, tak takhle. Raz, dva, tři. Thank you.
zpívá, ale já si hrozně užívám je ty chlapy poslouchat. To je prostě pro mý ego vždycky, jo, na ten koncert je.